Zdravím vás, dámy a pánové, fanoušci, příznivci sportu. Máme tady třetí výcvikové video, které dneska ukážeme základní a pro některé boxery velice důležité údery, což jsou zvedáky a háky, jakým způsobem je dělat, jakým způsobem, jak by se to mělo dělat, jak já nedoporučuji, aby se to dělalo. No a prostě zase se to budu snažit vysvětlit samozřejmě co nejlépe, abyste to co nejlépe pochopili, aby to bylo i pro ty samouky, i pro ty čátečníky. Takže pojďme na to. Ještě nevím. V prvním videu jsme si ukázali kroky, jo, jak boxer postoj, jak má stát. V druhém videu jsme si ukázali, jak mají chodit přední zadní ruka. Dneska si ukážeme, jak k tomu přidat další kombinace, což jsou zvedáky, můžou jít na spory břicha, můžou jít na bradu a háky. Jo? Háky samozřejmě někdo třeba používá na sporek, ale háky jsou hlavně na ten vrch. Základní věc, která se mi nelíbí u dnešních boxerů, samozřejmě do každého názor, ale říkám, cvičím na základě staré školy, která si myslím, že do dneška má co říct. A podívejte se třeba na tady je Klička, když ho teďka porazil Joshua, to je nepodstatný, jak dlouho královal, panoval, nebo Muhammad Ali, kteří přesně používají tyto údery. Jo? Základní chyba u boxerů, háky, začíná spadem ruka, a jedu, a válím to, a jsem Mike Tyson, a odkrývám bradu, a nechám se trefit, špatně. Hák, jednoznačně, stojím v základním postoji, přední hák, teda zvedák, tak, začneme zvedákem. Zvedák, zase vždycky musíte myslet na jednu věc, když dávám úder, snažím se být většině zakrytej, kryt si bradu, jo. Tady u těchto úderů hodně záleží na bradě. Nás to třeba trénér učil takhle, že jsme vždycky si dali nějaký dřevěný kolík nebo něco pod bradu a museli jsme takhle boxovat, jo? Že vlastně kolík pod bradu a museli jsme držet ten kolík, jo? Aby nám nespadl. Jak nám spadlo, tak většinou trenér trestal, že jsme dostali počuní, jo? A tímto způsobem. To znamená hák, základní hák. Většinou lidi používají přední háky, je to vlastně to, už jsem v minulých výcvikových videích, ve videích obavy ukazoval. Hák nikdy nezačíná. Když do hák, do klasický, jak by šel na přední úder, akorát s tím rozdílem, že vytočím ruku v lokti a udělám tady tohle. Šup. Co nejkratší, nejpřesnější dráha tímto způsobem. Jo? Žádný. Co dělá spoustu boxerů? Kryju si ramenem, spadne jim rameno a udělají tady toto. Dají ruku dozadu a chcou se zapřát. Základní chyba číslo jedna. Když vám takhle spadne ruka, uděláte toto, dáváte automaticky boxerovi najevo, že chcete být hákem, boxer hned nečeká, buď uskočí, anebo jde do vás a jde po prázdné bradě. Jo? Takže, když jdu hákem, rameno, stále kryju bradu ramenem a jdu pouze tady do toho. Pác. Vidíte? Rameno mám stále u brady, tím pádem se kryju proti úderu na bradu, to znamená hák, jdu krátce. Zase s nohou, noha jde dopředu, jo, takže to znamená s úderem, šup, jak vyšel přední, akorát, že místo přední dělám toto, jo, šup, otočím do toho tělo, aby hák nebyl jenom ramenem, to znamená, že zase udělám toto, puc, jo, tělo otočím, anebo můžete druhou, udělám vlastně do kříže, to znamená, když stojím takhle, noha víc, jo, do protisměru. To znamená, levá ruka vystřeluje dopředu, pravá noha jde do proti, tomu se říká tzv. Křížové údery. Vám, jo? Zase mám tu oporu v té noze, že udělám tady toto. To samé, když jdu zadním hákem, jo? Pum, to samé. Zase zadní hák, to samé. Od brady, rameno stále kryje, jo? Jedu, hup, jo? Hup. Jenom prostě krátký a stočím. Žádný padání ruky, nic takového, jo, ani takový nějaký, jo, jak nějaký kovboj, nic takového. Ruce jdou vždycky od brady.
fyzicky, teda se bylo tím jednu věc. Jakýkoliv úder, který vychází od těla, vždycky jde od brady. To znamená, ať udělám přední hák, to znamená, rameno stále kryje bradu. Jo? Takhle, vidíte, stále rameno. Ať udělám zadní hák, to samý. Rameno stále kryje bradu. Jo? Vždycky ta ruka, která nedává hák, zůstává u brady. To znamená, šup, zadní ruka k bradě, šup, přední ruka k bradě a pořád. Tímto způsobem. Jo? Samozřejmě, že mám hák, to samý jak přední úder, dávám do toho tělo. Nejenom ramenem, ale prostě hop, jo? Vždycky jdu tělem. Jo? To samý zadek, otočím celé tělo. Celé tělo. Jo? Aby došlo prostě do toho úderu. Aby tam byla ta razance, aby prostě šla ta dynamika s tím tělem. Jo, aby tam byla daleko větší rána. To uvidíte potom na lapách, co dělám. V těch lapách to uslyšíte, jak to duní, prostě ty rány, když do toho dáte celé tělo. Jo? Takže tímto způsobem. Takže ne takhle. Jo? Žádný padání, ruch, odkrývání. Ani žádný takový dozadu, jak byste chtěli něco obtáhnout, nebo to vrátit zpátky. Ne. Přímý od brady. Bum. Rychlý. Přímý údery. Jo? Přímý háky. Zvedák. Zvedáky jsou de facto na tom samém principu. Stojím, zvedák, neudělám toto. Jo? Nedám ruku dolů. Chyba. Špatně. Vždycky, když jdu zvedák, dráha. Šup a bím. Jo? Tady si musím dávat pozor, protože u toho zvedáku zase rameno, snažím se krýt bradu i u toho zvedáku. Jo, vidíte, i když jdu na spodek, přední ruka mi kryje bradu, zadní ruka mi kryje rameno. I když jdu na bradu, zase rameno mi kryje bradu, přední ruka mi kryje bradu a mám zvedák. Jo, zase vidíte, jdu do toho těla, ne ramenem, ale v momentě, kdy dělám zvedák, celé tělo se vytočí i s tou nohou. Je to de facto na stejném principu, jako jsem vám ukazoval zadní úder. To znamená, vytáčím nohu, s tou nohou vytáčím trup a zvedák jde dopředu. Protočím ruku, jo, na spodek drží rameno, navrch drží rameno. To samý přední, jo, zase přední, zadní ruka kryje bradu, zadní hák. Opět vidíte, stále držím ramenem kryju bradu, jo. Noha vytočí ze spodku, čup, čup, jo. Vždycky zvedák na bradu, zvedák na spodek, na žebra, jo? Na žebra, když jdete na žebra na boky. Následně, takže když jdu na spodek, tam musím trošičku samozřejmě, když jdu na spodek a chci jít na žebra z boku, což je hodně bolestivý, tak musím trošičku samozřejmě se odkryt, jo? A tímto směrem, jo? Zas stojím, čup, ale rameno stále mi kryje bradu, jo? Hup, hup, to samý na bradu, jo? Vidíte, čup, od toho, čup, krátký, rychlý, hop, celé tělo do toho boxu, jo? Když vezmete, podívejte se, jo? Když udělám tohle, to je takový, jo, nic, když dám do toho tělo, tou nohou, jo, uvidíte ten rozdíl. Jo? Cítíte ten úder, to je úplně něco jiného, jo? Než když udělám toto. Jo? Takový nic, to samý ten zadní, když jdu zadní zvedák, jo? Mám přední vepředu, hop, to samý, tělo, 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 jo? Na spodek, navrch, tělo, vždycky vytáčíte tělem, nejenom ramenem, sakra, nebrzej. Jo, takže hop, při střídání, pořád držím rameno, jo, když zvedám zvedáky, stále držím bradu, háky. Takže doufám, že jsem vám to objasnil, názory, otázky, pište, dávejte lajky, odběry, abyste věděli, že opět pokračujeme v té správné cestě, že takhle to po nás chcete a bude fungovat dál. Dívejte se, sledujte
a těšíme se na vaše videa a shledání. Sportu zdar.